přijde Aleska a Kormiče vystřídá Ondra, může tedy bude hrát záležníka a Ondra bude na pozici Martina, Martin se do útoku, jo. Bude to půjde spolu s Čejmen, jo. Chtěl bych, aby tam to se bylo, aby tam bylo komu dát velmi třeba vysoké, aby se to na to zkratil, aby to pozdělal ve středu, aby se tam prostě byla tam ta, aby se to pozdělal.